Ahoj, já vás vítám u dalšího popsání Contribute balíčku. Tentokrát, jelikož po sobota série 3, epizoda 4 nese téma udržitelnost, tak jsem šáhl do takových starších balíčků, de facto možná i trošku nudnějších balíčků, a to je konzole. Konzole je podle mě úplně skvělý nástroj, pokud nepotřebujete šíleně komplikovaný GUI rozhraní pro to, abyste spouštěli nějaké své skripty. Zároveň konzole se úžasně hodí pro to, pokud potřebujete dlouhodobě běžící skripty, protože jak já třeba provozuji nějaké spouštění jednoduchých cronů, tak to nechám stáhnout přes curl, ale tam je to limitovaný vlastně nějakou životností requestu, o který se stará Apache. Ale pokud spouštím nějakou konzolovou záležitost, tak vlastně tahle věc úplně odpadá. Jak se píše v popisu Contribute konzole na GitHubu, Best Minimal Console, a je tam ještě dodatek toho, že to je implementace Symfony konzole do Meta Frameworku. Nemá smysl tady úplně zabíhat do detailů, pokud chcete si nastudovat dokumentaci, jak funguje Symfony konzole, jděte na web Symfony a koukněte se, jak se dá rozšiřovat a úplně nejlépe využívat. Já tuhle přednášku mám připravenou takovou lehký intro, ideálně za 50 minut nabrýfovat a vy, abyste to i hned začali používat, protože si myslím, že to je super věc. A proč? Tak to se za chvilku povíme. Jak se ale ta Contribute Console instaluje? Tak instalace probíhá pomocí Composeru přes příkaz require a zároveň nějaká registrace té služby do frameworku Nete. Zde je vidět nějaký kus kódu, který to tam přidá, zároveň ten kód najdete na GitHubu contribute/console. Takže všechny tyhle věci, co tady ukazuju, tak jsou tam dohledatelné v dokumentaci a možnost je použít jako Ctrl-C, Ctrl-V, nemusíte nic přepisovat. Zde v nižší části k slajdu vidíme nějaké defaultní nastavení Contribute konzole. Za mě asi nejdůležitější a de facto jediná nutná úprava je parametru URL. Protože pokud spouštíme příkazy z konzole, tak naše Nete aplikace se nemá nikterak možnost dovtípit, o jakou doménu se jedná, tak je tady tadyhle ten parametr, pomocí kterého tuto informaci předáme. Naším výsledkem a po dnešní prezentaci má být něco podobného. Vy něco zadáte do příkazové řádky a uvidíte seznam nějakých příkazů, který můžete spouštět. A jak teda na to? Potřebujeme si vytvořit nějaký spouštěcí soubor. Za mě mám rád složku bin, vnímám soubor konzole, do ní zapíšete tohle volání netí aplikace, která si šáhne do Contribute Console Application, a to už se o všechno postará. To je jediná věc, kterou je potřeba de facto jako vytvořit navíc, kromě těch konfigurace. A pak, když zadáte příkaz bin konzole, pokud pracujete na systémech, kde je trošku potřeba si pohrát s právama, tak je určitě dobré nastavit bin konzoli práva pro spouštění. Všechny tyhle informace navíc najdete v dokumentaci. A tím by de facto mohla tato přednáška skončit, protože vám to vypíše příkazy, který jde spouštět, a je to hotový. Ale my půjdeme kousek dál. Mně se moc líbí od Nextras skupinky jejich migration tool. Zároveň mají integraci právě do Symfony konzole, která je vlastně transformovaná do Contribute konzole. Abyste mohli spouštět migrace typu PHP, bin konzole, migration create, nebo v mém případě jenom .bin/konzole, a lze použít zkrátku první tři písmenka .mig.cde. Tak co je potřeba udělat? No, první věc je nainstalovat Nextras Migration. Opět stáhneme přes Composer a přidáme do konfigurace Nete aplikace. Jediná věc, co je potřeba udělat. A když potom spustíme příkaz bin konzole v našem seznamu, kde si všimněte na screenshotu,
že se tam objevila sekce Migration a v nich dva, tři příkazy na pokračování, spouštění migrací, vytvoření nového souboru anebo resetování celé databáze. No není to skvělé? No je to skvělé. Zároveň vytvoření nového souboru pro migraci je otázka jednoduchého, nebo nebudu používat jednoduchého slova, je otázka spuštění příkazu v bin konzole migration create structure a třeba users table init. Tenhle příkaz vytvoří správně soubor v adresářové struktuře, kterou potřebují migrace a s časovým otiskem, takže nemusíte vymýšlet, co je dneska za den a co je dneska za hodinu. A půjdeme ještě trošku dál. Tohle to byla ukázka toho, jak použít již vytvořené konzolové příkazy, které pro nás někdo vytvořil. A teď si zkusíme vytvořit jeden náš command line příkaz. Je to otázka vytvoření PHP souboru, který extenduje třída, extenduje nějakou komponent console command command. De facto má dvě důležité věci. Configure, kde je možnost nastavit název toho příkazu. To je dobrý proto, aby jsme ho mohli potom přes tu konzoli spustit. A pak samostatná execute metoda, ve který už vy máte volnou ruku v psaní PHP kódu. Zároveň je potřeba tuto třídu registrovat do ET aplikace, do sekce service. Jenom tam přidáte tu třídu, že existuje, a v dalším kroku už můžete zadat bin console mezera foo a už se nám tento příkaz spustí. A to je vše. Já doufám, že tahle de facto jako malinký nástroj vám umožní dělat nové obrovské věci. Já když jsem s ním začínal třeba před 4 lety, tak jsem se ho šíleně bál. Říkal jsem si, k čemu to potřebuji, když prostě můžu si udělat nějaký prezent, teda ten spouští věci. A dneska jsem moc rád, že jsem překonal ten strach. Dostal jsem do Codebase právě tenkrát to byla snad ještě DB konzole a dneska už je plně nahrazená Contribute konzolí, která jedna ku jedný nahrazuje a zároveň přidává nové věci. V dokumentaci najdete nějaké věci navíc, kterým já sám nerozumím, ať to jsou helpery. A možná se nad tím ještě nějak zamyslím a zkusím se zeptat Milana Felixe, který má na starosti primárně tento balíček ke správě, jestli by nestálo za to tu trošku rozšířit. Na druhou stranu, co si budeme povídat, jedná se o implementaci Symfony konzole a pokud něco nenajdete v dokumentaci v Contribute, najdete to určitě v dokumentaci pro Symfony. Toť za mě vše a já se těším na další krátký intro pro další Contribute balíček někdy příště. Ahoj. Chemici, díky moc. Já si asi ani neumím představit, jak by se vlastně pracovalo s těmi aplikacemi bez Contribute konzol a po případě Symfony konzol. Otázky v tuhle chvíli žádné nepřišly na slajdu. Pokud ještě nějaké máte, tak využijte tu možnost a pošlete ještě na poslední chvíli do nasly.do hashtag posobota, nebo se ještě podívám do chatu. Tam taky zatím nic není. Takže na slajdu zatím nic nenaskočilo, takže tím pádem otázky si nechme na bar. Chemik, si budeš na baru? Určitě tadyhle vylezu z kuchyňky a jdu na bar. Dobře.